Čau lidi, tady je Tonda. Čau, tady Milan. Milan, konečně jsme měli teď čas vám natočit video od nás výroby a dneska si ukážeme, jak se připravuje krmítková směs. Abyste věděli, že to není jenom o šrotu, ale že to je o vícero věcech a složkách, které do toho dáváme. Takže sleduj tohle video. A Milane, jdi do toho. Tak, dneska si připravíme krmítkovku červený ovoce. To je takovej naše vlajková loď mezi krmítkovkama. Krmítkovka vlastně červený ovoce má dohromady 14 složek. Nejsou tam žádný masový složky, je to vlastně všechno založený na sladký. Takže zase jsme se snažili udělat co nejlepší poměr vyvážený, aby to všechno vonilo jak má, aby směs krásně držela na krmítku, uvolňovala postupně složky. A hlavně, aby to nebylo čistě jenom šrot. Takže proto 14 složek, ať to hezky voní. A vám to chutná. A já se zeptám rovnou, když jsme u toho, na co se všechno naše krmítková směs dá použít, Milane? Tak, máme vyzkoušený, že osobně ji používám klasicky na krmítko. Můžeme z toho dělat takzvaný bešamely. Do PVAčka můžeme přidávat, to taky není problém, to už taky máme vyzkoušený. Na Method Feeder má vlastně jakoby prakticky užití po všude. Okay. Takže tam není... Je to takový všestranný pomocník. Takový lifehack. Tím, než si Milan připraví další věc, tak vám můžu říct, že třeba přesně jak říkáme bechamel, tak když třeba potřebujete zpomovat do sloupce, tak si uděláte prostě z krmítkovky takovou říčí kaši, dáte to do spombu a tím, že tam jsou ty jednotlivé jemné částice, které hned nepadají ke dnu a samozřejmě musíte tu krmítkovku udělat říčí, tak vám to hezky propadává sloupcem a třeba na závodech se to dá vyčít z toho důvodu, abyste udrželi rybu na krmném fleku a nemuseli krmit hned výhradně jako koulema, tak se to dá přesně využít i tady s tím způsobem. Co jsem teď viděl, tak mám ten už na nějaký pátý složce, mám pocit, nebo pro šestá. Teď je šestá. Šestá složka, přesně tak. Takže, jak vidíte, to je základ krmítkovky červený ovoce. Je toho tam hodně a proto ta krmítkovka má tolik nachytáno a je tak oblíbená mezi našima zákazníkama a rybářema. A prozradíš něco, Milane, nějakou složku zajímavou? Nebo to dáme zase tajně? A tak můžeme něco málo prozradit. Třeba teďkom budeme dávat syrovátka, ty jsou hodně sladký. Krásně i lepí potom v té krmítkovce. A hlavně hodně lákají, takže. To je konec tajného receptu, lidi. Že teď, co to jo, opět... až takhle jsi to chtěl říznout teda. Ne, dělal si srandu. Samozřejmě já chápu, že dost lidí nás třeba sleduje a chtělo by si udělat půle věc doma. Určitě si to vyzkoušejte. Samozřejmě tam, jak jsem říká, jako fantazie se meze nekladou, ale tady je tenhle recept je opravdu odzkoušený a opravdu jezdí a funguje. A jsou tam opravdu věci, které se jen tak občas ani nedají sehnat na určitých velkou kurech.
Co tam teď dáváš, Milane? Tačí zob. Ať to má nějaký jakoby malý hrudky v tom, jakoby kousky, ne hrudky. A tam ptačí zob občas je vyplavé až k hladině a jde se zpátky dolů, až trošku víc nasaje, takže má to svůj účinnost. A své kouzlo. Trošku nadnášející složky. Ať je všechno hezky do sloupce. Proto vždycky lidem doporučuji, když se mě někdo ptá, jak namíchat vaší krmítkovou směs, tak většinou doporučuji tak, aby to nebylo jako bahno, abyste si, když to dáváte do krmítka třeba, tak aby to nebylo jako bahno úplně, anebo aby to nebylo úplně tvrdý. Ta směs by měla být tak akorát tím, že když si uděláte příklad jako kuličku a ťuknete do ní prstem, tak aby se vám krásně rozpadla v ruce a když vezmete tu kuličku, hodíte ji do vody, tak aby chviličku vydržela v celku a pak za chvíli se začala samovolně rozpadat. A to je právě tím, že tam jsou ty složky, které tam jsou. A když člověk z toho udělá bahno, anebo prostě tvrdou kouli, tak celou tu krmítkovku zabije. Teď vidíte určitý barvičky, co se tam sypou. Můžu přiznat, že to nejsou. To není žádná chemie, všechno jsou to přírodní složky, které ryby mají rádi a právě dělají i takovou tu parádu pak v vodě, že třeba dělají i takový mraky a tak dále. Tak, díky tady složce se vám ta krmítkovka občas barví do zelená. Prostě tak. Poslední tajná složka. Poslední tajná složka a je to hotový. Už jsme tady zase uvážení. Krmítkovku máme hezky hotovou, smíchanou. Teď už stačí dát do pytlu a navážit přesně kilo. Co by si zkázal našim divákům, Milane? Co zkázat? No, co k tomu ještě dodat? Jak jsme říkali předtím, krmítkovku můžete používat kdekoliv. Máme velký výběr krmítkovek, takže když se podíváte k nám na stránky, určitě si tam vyberete, co budete chtít. Přesně tak. A hlavně ještě takový jeden lifehack, který se dá taky používat s krmítkovkama, je to, už jsme vám řekli, takový ten bešamel. Když najdu video, tak vám to ukážu, jak to vypadá. A pak se dá udělat ještě jedna věc. Když si připravujete koule, zalijete je boostrem a jsou lepivý, tak to stačí posypat tou krmítkovkou, ta krmítkovka na tom ulpí. Uděláte si takovej silent hunter, dalo by se to tak nazvat. A když tím zakrmujete, tak ještě na to místo přidáte další složky, které jsou v té krmítkovce a další ty složky, které tam budou víc jako fungovat. Taky to je jako lifehack, dá se to použít. No a to je asi lidi všechno. My to jdeme dobalit, protože jsme toho namíchali samozřejmě víc, nejenom jednu várku. Takže to půjdeme dobalit, dát do skladu, no a budeme se těšit na další objednávky a všem moc krát děkujem za to, že jste tady to video slídli až do konce. A kdo nám nedal ještě odběr a like tady na to video, budeme moc rádi. A samozřejmě jsme otevření všem komentářům. A jestli se chcete na něco zeptat, klidně se nás zeptejte. Co, Milane, ještě něco? Tak.
Dá si všechno. Dá si všechno za nás. Mějte se, čau. Čau.